Takže čau, mé jméno je Rizzy a vítám vás u dnešního videa po dlouhé době. Tohle video bude Gunfink Arena, takže střílečka. A jestli nemáte ještě odběr, tak ho zaplikněte, protože chtěl bych za 1000 sběratelů udělat nějaký speciál s nějakým fanoškem, který ho vyberu náhodně a bude se mnou moc natočit video. Takže kdo chce, tak prostě dávajte odběr a jdeme na video. Tak, dlouho jsem nenatáčel video, ani jsem dlouho nehrál, takže trošičku, kdyby se to lagovalo, tak se omlouvám, ale pokusím se prostě udělat teďka co nejlepší a nejkvalitnější video, co jsem zatím udělal. Takže vezmu si 1000 kreditů. No, ok, co je? Asi bug, takže jo, byl to bug. Tak, co tak? No, teď jste viděli ten bug možná. Spíš myslím, že jo. Trošičku se mi to načítá. Tak, máme free spin, takže si zatočíme. Co nám padne, pojď, něco mega dobrýho. Vůbec bych se nezlobil za 500 000 coinů. No, kreditů. A nebo taky free streak noob. Takže nám padlo faster, jo? Faster leveling nějaký. Nevím, co to je. Trošičku možná vidíte rozmazaně. Já to nějak spravím. Asi zase bug. Co s tím mám dělat? Jo, dobré. Tak, dáme space. Trošičku jsem docela OP, ale když se mi to seká, tak možná nebudu zase tak OP. Ale pokusím se být strašně dobrý pro náš tým. Takže pokud nebudu moc mluvit, tak se omlouvám, prostě se soustředím. No, jako třeba teď jsem se nesoustředil. Tak jdem na to. Já nemám nabito, cože? Aha. Co si budem povídat? Já za to nemůžu. Sorry. Ale pokusím se být v tomto videu se pokusím být na prvním místě. Slyšíte to? Ještě opaku. Na prvním místě. Tak, jdeme do hry. A snad se mi to už nebude sekat, takže jdeme. Jej. Trošičku bugy. Nevadí. Jsem s modrými, co? Lagy, to mě štve. Jo, lagy. To se mi vůbec nelíbí. To se mi nezamlouvá. Asi to pojmenuju zalogovaný video. Já točím ještě jedno. To bude lepší. Tak, jsem tu. Mám trochu lagy, takže proto jsem musel dát menší střížek. No, vidíte, to dělají ty lagy. Už bych byl na druhém místě, kdyby se mi to nelagovalo. Má hlava. Tak dříve praskne, než se to přestane sekat. Konečně. První kill. Druhý. Pojďme, to musíme dát. Riziku, snaž se. Pojďme. Co se bojíte? Pojďte. Co si budem povídat? Teda nic. Fej. No. Takový to je, no. Lagy rovná se smrt. Bum.
nejhorší. Jak jsem se tak mohl zhoršit, když jsem to hrál prostě to byl jsem mega OP. Ještě teďka vám nelžu, ale říkám pravdu a před měsícem jsem to hrál a měl jsem 112 kg. A to vám ze srandy ani bych prostě vám nelžu. Musíte mi věřit, že jsem prostě měl 112 kg. Nebo nějak tak. Měl jsem víc jak 100, takže zezadu jasný. Fair, strašně fair. Dobře, jdu na ně taky zezadu. Pojď, no, zabij mě. Pojď na. Dobře, zabil mě. Já už radši nic nebudu říkat. Nebo to tak dopadne. Nevím, co říkat. Sorry. Prostě noob jsem. Vidíte ty lagy? Viděli jste ty lagy? A s takovými lagami teďka musím hrát. Takže to není sranda. Možná pro některý jo, ale ne pro mě. Taky na ně budu kempit. Co bylo? Mo. Ne. Ježišmarja, co se se mnou stalo? Tak OP jsem byl. A teď? Stop. Viděli jste to? Viděli jste to? Do té doby, než nebudu mít 10 kg, neskončí video. S takovými lagami to fakt hrát nemůžu. Natočím vám třeba Pet Simulator 99. To bude lepší. Snad. Kuku. Co jsem za nooba? Co je? To musel být kill. Jasný. To je co? Jaká nervka? Zezadu šel na mě. Omlouvám se, že nemluvím, ale soustředím se. Mám špatný aim docela teď. Je poslední 2 killy a můžu skončit video. Sice mě to netěší, protože bych to video chtěl mít delší trochu, ale nedá se s tím nic dělat, no. Dělám to po dlouhé době, abyste nemysleli, že jsem skončil. Možná skončil, ale nejsem si jistý, radši ne, že mě to baví prostě. Už moc nenatáčím, protože nemám na to čas. Musím taky něco dělat sám, ale poslední kill, lidi. No. Bum. Tak. Vidíte ten aim? Takový aim nikdo nemá. Cože? Mám 10 kg, ale už 11. Takže já si myslím, že u 11 kg bychom to mohli asi skončit. Aha, tak u 12 kg bychom to mohli asi skončit už. A já se s vámi loučím a dejte odběr, like a slyšeli jste na začátku. Za 1000 odběratelů udělám speciál s fanouškem, který bude moct vybrat. Prostě natočím s ním video, bude moct vybrat, jakou hru natočíme a tak dále. Takže dejte odběr, zvoneček a mějte se. Čus!